Krakatit je asi nejlepší román Karla Čapka. A je to horečný sen. Je to horečný sen. To téma horečného snu bylo nutno vyjádřit. Já jsem napřed hledal exteriéry, protože on tam jak utíká z toho, tak bloudí, tak běží nějakými poli a tak dále. Tak jsem hledal, kde bych našel něco tak vhodné exteriéry, pro tenhle film. Ale právě to, že je to horečný sen, znamenalo, že jsem si musel uvědomit, že to nemůžu, točit v reálném prostředí. A proto jsem všecko nechal postavit v ateliéru.